Máme zde osmičku změna územního plánu. Otvírám žádný Já bych ještě řekl, že změna územního plánu probíhá od minulého roku, kde se začalo připravit procesovým zahájením procesu. Tento zpracováno zadání proběhlo všemkoli projednání dotčených orgánů, bylo schváleno zastupitelstvo zadání, byl zpracován ten návrh. Návrh postupně byl projednán ve společném jednání dotčených orgánů státní správy, ale to se proběhlo kolo. Poté bylo veřejné projednání, kterého jste se asi někteří účastnili. Po veřejném projednání opět proběhly připomínky, námitky, tentokrát už jenom do majitelů pozemků dotčení. A dále proběhlo vyjádření k tomu dotčených orgánů státní správy. Asi rovnou řeknu, že k čemu tam došlo, na co se Petra Bločková ptala, že se nevyjádřil krajský úřad do územního plánování, který je takovým hlavním důležitým orgánem, a ona potom teda, až jste s ním mluvila, bude trošku je tady Troufová. Ne, já jsem s ním mluvila až poté, co už proběhl ten rozhovor, ale došlo k nějaký telefon. Ona sama volala, ona to najednou volala. Já to nejsem namočená, já jsem se dozvěděla, že to je tak pořád. Jsme, víme, na čem jsme, protože jsme se mysleli původně, že jsme neposlali a potom zjistili jsme řádně obeslali, co vám posílal, že jo. Na doručenku přesně byly vypsány, které odpovědi krajského úřadu. Bohužel na krajském úřadu mají vlastně slušný nepořádek a datová stránka je jedna. A oni mají nějaký vnitřní systém, že když jsme dělali předchozí změnu, tak jsme posílali vetatovky na ty konkrétní odpovědi, ale to fungovalo. Měli jsme si nabrali velký konflikt při změně číslo 4, ale fungovalo to. A teďka teda mají údajně odbor životního prostředí, který to všechno dostane. Tento má se jako vyjádřit a má to dostat na ty další odbory, které jsou dotčení, včetně toho základního odboru. A oni to prostě neudělali a neudělali to daleko důležitější údajně i věci, než byly Lipčice, nějaké podstatné změně. A tudíž v podstatě podle stavebního zákona platí, že když se ten orgán nevyjádří, že má souhlasné stanovisko. Paní Proková se teda konkrétně vyjádřila, že opravdu to stanovisko má souhlasné, přestože se nevyjádří, že to není jenom mlčky. Takže takto se to stalo na krajském úřadě Středočeského kraje. Mě teda říkala to trošku jiná. Totiž tu žádost, kterou jste mě přeposílal, tu výzvu k vydání stanoviska krajského úřadu jako územního plánování, vy jste ho posílali až po veřejném projednání, ale neposlali jste jim žádost o vydání stanoviska po společném projednání. To jste neposlali. A ona tvrdí, že v okamžiku, kdy nebyly obesláni, tak to projednání je neplatné a je prostě na zrušení. A jako když jsem já s ním mluvila, mě pro mě to byla jako překvapivá informace a říkala, že údajně posílá upozornění panu starostovi v tom smyslu, že v okamžiku, kdy ten územní plán tu změnu teďka schválíme, tak oni, že ji zruší. Tohle to trošku neřekla, ne? No, protože ona s ním asi mluvila předtím, protože já jsem se jí ptala, jestli teda vydávali to stanovisko, říká, je, já zrovna tady teďka píšu panu starostovi, a teď mi to začala povídat, bylo to nezávislé na tom, prostě, než jsem se dostala k tomu, abych jí zavolala, jak to teda je, tak ona náhodně zjistila, že národní města máme tu změnu vyvěšenou a začala konat z vlastní vůle. Tak jsou to povídky, povídačky, já jsem nevěděl, protože od této paní žádný jsem ti neměl ani telefon, ani žádný dopis jsem neudržel. Já myslím, že ty moje dopisy to dějí k vám. Máme takový dokument? Nemáme. Takže to nevím. To nemůžu potvrdit. Tak samozřejmě, jestli se odsouhlasí změna, pak ji zruší, tak to nemůže, ale to se tak stane. To mi taky potřeba nějaká metodická pomoc, pokud se s takové věci stát můžou, tak ať prostě nám pošle k tomu nějaké stanovisko. A ne, aby jako řekla, že mi to poslala třeba e-mail. Ona to chtěla rychle sdělit, tak, protože věděla, že datová zpráva by nezajistila, že já se s ním mluvila někde ve 3 hodiny odpoledne. Počkejte, dneska. Dneska. Tak to vůbec to. Dobrý. Pro mě je to bohužel teda, byť se část těch připomínek, které jsme žádali, aby byly dopracovány, tak pro mě je tam stále nepřekročitelná ta podmínka.
akční plán, tak i když jde tady o to procesní pochybení pravděpodobně, tak pro mě je to stejně, že to bylo tuto změnu, že to bylo, říkám to dobře, abyste se potom nedívali, proč neschválí, bo já za sebe to analyzuji. Tak já zase tomu řeknu to, že občané si kupují pozemky s nějakým účelem, předmět jaksi povinností funkcionářů na městském úřadě je toto řádně zúřadovat a být vstřícný. Takže já si myslím, že to není žádná migrace tohle. A pokud je tady nějaký důvod ze strany kraje, mělo by to přijít nějaké rozumné formě. V tuto chvíli mezi třetí a osmou já nemám žádnou informaci, kterou bych tady mohl potvrdit, že si takové je. Já budu teda v každém případě naopak oslovat pro příjemný směr číslo 6. Další. Pokud nemáte další, budu vám již číst. Já jenom upozorňuji, že se ta změna týká i pozemků, které mám vlastnictví osobně dneska. To tež se týká i mě. Budu hlasovat. To tež se týká i mě. Zapíšeme. Tohle tak jenom pro veřejnost, to znamená, že tři zastupitelé jsou tady ve střetu zájmu, ale rozhodli se hlasovat, což jim zákon bohužel v České republice povoluje. Já bych zase musel na stranu zákona říct, že mě přísluší vám, abyste kompenzovali, abyste jaksi takto hodnotila zákon, bohužel. Zákon to, myslím, že ty se říkáte. Ano, přesně, to vám nepřísluší. To není konstatování. Mohla se do informace říct, ale nevím důvod, proč se tam řekla slovo bohužel. Já jsem stejný občan jako jste vy, se stejnými právy, lidé mi zvolili, kde tohoto zastupitelstva vykonávám své práva a povinnosti, a myslím si, že vykonávám žádně. Paní Čenita. Já určitě nebudu konstatovat žádná emotivní slova, ale jenom chci říct ke své osobě, mně se taky někdy stalo, že byl střet zájmu toho typu, že ne já osobně nebo můj nejbližší člen rodiny, ale vzdálený člen rodiny tady po městu něco chtěl a já ta dlouhá leta, co jsem zastupitelstvu, tak jsem zásadně vždycky ctila to, že i ten můj vzdálený příbuzný a nikoli blízký nebo já, když se o něm jednalo, nikdy jsem nehlasovala, já jsem ten střet zájmu ohlásila a pak je na rozhodnutí každého jednotlivého zastupitele, kterého se to týká, zdali bude nebo nebude hlasovat. Tak to dávám jenom příklad, abyste nás tady všichni třeba neházeli do jednou pytle, že my celé zastupitelstvo hlasujeme ve střetu zájmu, tak za svoji osobu říkám, že já nikdy, i když to v podstatě ani střet zájmu nebyl, vždy jsem na to kolegy zastupitelstvo upozornila a nikdy jsem se hlasování nezúčastnila. Abych nejčil atmosféru, řeknu svůj, to víte až potom, jak to bylo skutečně v minulosti. To usnesení 8 z ní je nové, vedlivě mě poslouchejte. Zastupitelstvo města Ručice nepřekáme. Bere na vědomí informace pořizovatele dokumentů mluvených přijímá tohoto usnesení. Vyhodnocení společného jednání u návrhu změny číslo 6, kde bylo plánu cíleního výtoru Ručice nad Otavou, dále jen změna číslo 6. Konaného dne 5. 2018 uvedené příloze je zpráva o projednání návrhu změny číslo 6 uvedená příloze 2, zápis veřejného projednání návrhu změny číslo 6, konaného 13.6.18 uvedený příloze 3. Vyhodnocení veřejného projednání návrhu změny číslo 6, konaného 13.6.2018 uvedeného příloze 4. Vojta, zdůvodnění pořizovatele. Jak zohlednil do vydání změny číslo 6 podmínky vypívající z koordinovaného stanoviska krajského úřadu Českého kraje číslo 1 05376/2018 KOSK ze dne 15.6.2018. B. Pověření. Návrh změny číslo 6 územního plánu sídelní úkolu Klučice nad Otavou podle paragrafu 54 odstavec 2 zákona 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, stavební zákon, ve znění pozdějších předpisů dále stavební zákon a konstatuje, že není v rozporu s aktualizací číslo 1 politiky územního rozvoje České republiky, která byla schválena usnesení vlády ze dne 15.1.2015 číslo 276. Není v rozporu s vydanými zásadami územního rozvoje Středočeského kraje,
Již vydání vrcholných opatření obecné povahy schválilo zastupitelství Středočeského kraje usnesení číslo 4/20/2011 ze dne 19. prosince 2011 a účinným dny dne 22. února 2012. Usnesení 4/20 už jsem dočet, není v rozporu se stanovisky dotčených orgánů nebo stanoviskem krajského úřadu. Při projednání návrhu změny číslo 6 nebyl řešen žádný rozpor postupem dle paragrafu 136 odstavec 6 zákona číslo 500/2004 sbírky. Správní řád ve změní pozdějších předpisů dále je správní řád. Nerozhoduje o námitkách dotčených osob paragraf 52 odstavec 2 stavebního zákona, protože k návrhu změny podle čísla 6 podle paragrafu 172 odstavec 5 správního řádu při jeho veřejném projednání 13.6.2018 nebyly žádné uplatněny. Za D vydává změnu územního plánu číslo, změnu číslo 6 územního plánu sídelní útvaru určice do Vltavu zhotovitel inženýr architekt Milan Salva autorizovaný architekt ČKA 01467 postupem dle paragrafu 171 a následující správního řádu v souladu s paragrafem 6 odstavec 5 písmeno C a paragraf 43 odstavec 4 stavebního zákona ve formě opatření obecné povahy 1/2018 OOP uvedeného příloze číslo 1 tohoto usnesení. Za E ukládá starostovi města oznámit veřejnou vyhláškou podle paragrafu 25 správního řádu vydání změny číslo 6 územního plánu sídelního útvaru Lipčice nad Vltavou ve formě opatření obecné povahy číslo 1/2018 OOP v souladu s paragrafem 173 odstavec 1 správního řádu a vyznačit jeho účinnost. Za druhé, poskytnout dokumentaci změny číslo 6 opatřenou záznamem o účinnosti příslušnému stavebnímu úřadu, úřadu územního plánování a krajskému úřadu. Za třetí, zajistit dokumentaci úplného znění územního plánu sídelního útvaru Lipčice nad Vltavou, vyjadřující právní stav po vydání změny číslo 6 a poskytnout tuto dokumentaci opatřenou záznamem o účinnosti změny číslo 6 příslušnému stavebnímu úřadu, úřadu územního plánování a krajskému úřadu. Za čtvrté, uveřejnit způsobem umožňujícím dálkový přístup údaje o vydané změně číslo 6 a místech, kde je možné do dokumentace nahlížet a oznámit tuto informaci jednotlivě dotčeným orgánům neuvedeným předchozím bodu. Zpracovat registrační změny číslo 6, podat návrh krajského úřadu na vložení jeho dat do evidence územně plánovací činnosti. Za šesté, zaslat vymezení veřejně prospěšných staveb a veřejných prostranství změny číslo 6 katastrálního úřadu k vyznačení předkupního práva, pokud to bude třeba k zajištění dotčených pozemků. Za sedmé, zabezpečit archivování úplného spisu změny číslo 6, včetně dokladů a písemností dokládajících proces pořizování. Příloha usnesení ke zveřejnění způsobem umožňujícím dálkový přístup. Opatření obecné povahy číslo 1/20/2018 OOP zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou, včetně dokumentace územní změny, dokumentace změny číslo 6 územního plánu sídelního útvaru Lipčice nad Vltavou. Přílohy usnesení k nahlédnutí pouze na obecním úřadu. To je za druhé. Vyhodnocení společného jednání o návrhu změny číslo 6 UPSU Lipčice nad Vltavou se zápisem. Za třetí, zápis veřejného projednání návrhu změny číslo 6 UPSU Lipčice nad Vltavou. Za čtvrté, zpráva o projednání návrhu změny číslo 6 taktéž UPSU Lipčice nad Vltavou a vyhodnocení veřejného projednání změny číslo 6 UPSU Lipčice nad Vltavou. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5.
Děkuji.